co děláš? Co asi uklízím, ne? Hele, tak si v dnešním díle ukážeme, jak vyzrát na domácí práce a nejen na něco. No, to tě chci vidět. Prosím tě, pojď už. Pojď, jdeme točit. Dane, jdeme. Dobrý den. Ahoj, říká Dan. My vás vítáme u dalšího dílu našeho pořadu. Variáda, nákupák. Toužíte po praktických vychytávkách do domácností jako Dan? Vy? Tak se pojďte spolu s námi podívat do prodejny. Datard. Je jaro. Je jaro. A proto je čas na mytí oken. Na? No dělej. Náhodou. S čističem oken Lifehide to zvládnete raz, dva. A jakže přesně to funguje? Eli, co je tohle? To je nástavec na uší okna. Já myslím, že... Ne, to já všechno vím. No, ty takže určitě. mi to dej. Čau. Tak okna máme umytá a teď se pustíme do vysávání a to je mužská práce, ne? Dane, pojď. Čeká na tebe. Za mě to vezme robot. Na robotickém vysavači je nejlepší to, že ho můžeme ovládat i na dálku třeba z mobilu. Tak přesně víme, kdy a kde zrovna uklízí. Žán, dneska jen obývák. To se ovládá aplikací. Jo, takhle. A abyste si na ten úklid mohli posvítit a zároveň ušetřit, sáhněte po chytrém osvětlení. A proč mám v ruce telefon, když mluvím o chytrých žárovkách? Protože je lze ovládat i přes mobilní aplikaci. Takže budiš. Světlo. Tak, no. Dobrý, ne? Dobrý, jo. Smart žárovky vydrží dlouho a mají nízkou spotřebu energie. Tohle je domácí pohoda. 21. století. A pro další nejenom jarní tipy nás nezapomeňte sledovat na našich sociálních sítích. Máme je všechny. On to nechce říkat. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok a taky webové stránky. www.variada.cz www. S naší aplikací Moje Variáda vás odměna nemine. Vztahujte, nakupujte a odměňte se za nákupy. Získejte 2x více bodů v aplikaci Moje Variáda za naskenované účtenky v aplikaci od 15. do 25. dne v měsíci. No, nevíš, veď. A ty? Vím, já vím. Jo, no jistě. tak řekni. U dalšího dílu našeho pořadu. Užívejte si sluníčka a my se na vás budeme těšit zase příště. U dalšího dílu našeho pořadu Variáda nákupák. Ahoj. A nashledanou. Jsi fakt matla.